Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li, Let's Play ze hry Vikings. Ano, slyšíte mě, jak staré se vás tady všechny vítám a ještě zdravím. Jak jsem vám slíbil, tak jsem přinesu něco speciálního, tak přináším tady Viking, tedy Vikingy. A jdeme na to. Je tohle hra je od stejných tvůrců, kteří vytvořili ten Válka růží. A teď myslím, že mám velký problém. Teď zkusím. Házím po nich házecí sekiry. Jinak se bráníte takhle, normálně štítem, jenom svým způsobem, že není nic automatického, musíte vždycky tu ránu sám vykrýt. Můžu udělat speciální kombo, to mi naštěstí netrefil. A teď mám smůlu, haha, teď jsem se dostal hodně do toho. A teď jsem spadnul a zemřel. Ne, kdo mě trefil, tak měl mě kill. Mám tady sekerníka, kterýho jsem si vytvořil, kopiník a ten, který má meč. Tak sekerník vezmu a to vám to můžu vysvětlit. Teď je to klasický team deathmatch, jinak jsou to vikingové versus sasové. Tak vám ukážu určitě, jak se tvoří ta postava, jak můžete mít, taky máte různé perky. Jinak životy jsou zelené, tohle je škoj oči. Můžete zvednout takhle, můžu také léčit svého přítele. Takže ho také můžu zvednout, však vidíte, jak je všechno strašně rychlé. Za 2 sekundy se zvedne náš, vidíte, nikdo mi trefil. Se zvednete, žádné dlouhavé, jinak taky největší změna. Tak teď jsem dostal instantní kill. Pardon, jak kecám, se nesoustředím, už taky to ještě tak neumím úplně hrát, tak můžu ukázat s mečem. Jinak, jak vidíte, největší rozdíl mezi těmi rytířema je hlavně jsou dva, je to taky ještě v betě. Early a beta. Vidíte, dal jsem šlupku. Teď se vyléčím, jinak to vidíte, největší změna je třetí osoba, jak vidíte. Hop. Opravdu nehrajete toto v první osobě jako rytíře. Jak tady má házící krásně sekirku, vidíte, jak mi krásně se uhnul. Má lepší štít než já, jak vidíte. O. Já jsem tušil, že to bude v tomto let's play trošku zlé. Ještě jsem nikoho nezabil, jak vidíte, tak má jenom 53 a třikrát mi zabil, musím se zase rozehrát. Tak je to opravdu Team Deathmatch, jinak tato mapa může sloužit jako i dobývání, místo vlajek slouží takové jako nádoby. Vidíte, nikoho jsem zabil, instantní kill, ale obří sekera mi dorazila. Tak můžu vám ukázat ještě kopinníka a pak můžu ukázat tři navolené ty už... postavičky, jak vidíte, tak jsem si obarvil i štít, si můžete různě dokupovat vybarvení na štít, dokonce můžete se i svoji postavu vylepšit tím, že bude myslím fousy, tak než dorazíte nepřítele, tak dostanete. Jsem ho dorazil. Vidíte, docela nás drtěj. Ještě 5 a jich je konec. Takhle, hop. Teď se mi trošku začíná dařit, skopím. A tak nic. A vidíte, jak štít je opravdu lepší. Začí hraju za sekerníka. Tak jsme skončili. Tak vidíte, jsem to prohrál, tak to nevadí. Já vám aspoň ukážu rychle. Dám next battle a yes. Teď vám ukážu editor postavy, tady. Tak tady máte 3 základní, variora, šampiona a lukostřelce. Tady má, vidíte, můžete se také mezi sebou prohazovat, vikingy a sasa. Nebo je to sas, ano. Já začnu u vikinga, vidíte štít, editor, ale to vás zatím nezajímá. Tak si rozkliknu sekerníka, tady mám ty vidíte peníze. Peníze bohužel nevidíte, když vyhrajete nebo prohrajete, dohrajete tu mapu, tak nevidíte, kolik vám přistalo na účtu. Říkám, je to beta, je to 096, tak tam. Můžete si je popsat, jak budete potřebovat, tady máme nějaké, tady
jak vidíte, perky by si mohlo říct talenty, ale je to perks. Tady máte na melee, tady na útok speciální a na ty, který používáte při střelbě z luku. Jak vidíte, mám tento perk, poté mám tenhle perk nemám, pak mám tenhle perk a tenhle perk block dog. Tady tohle dělá, you're not, nemůžete být sražený. Tenhle bear. A je, ach, počkat. Když ho chcete smazat, tak musíte dát ten sem perk. A co dělá tenhle? Give a bit dog block shield, jasně se shield, to je dobré. Mám tady shield. Jak vidíte, tak mám tady nějaké zbraně. Můžete koupit znovu meč, lepší meč je za 4100, co tady kecám. Pak máme tady Nord, ty jsou až na 23. úrovně, tak to máme tady s mečem, máme tady sekery, tady vidíte za 2000, na tenhle se těším, a pak za 4000 tady, vidíte, jsou ozdobné, opravdu se na to těším. Pak tady máte obouruční sekery, zase lepší na 22. level, 28. a takhle to jde. Pak tady máte vrhací zbraně, buď máte nožíky, jak vidíte, klasické. Pak máme tady házecí sekery, které mám já, za 1000 máte tyhle lepší, za 3000 tyhle javelin, krásný oštěp, házecí díky takové hezké a lepší sekery. Tak tady máte zase ty kopí, jak jste to viděli, taky jsem používal a klasický luk. Jak štít už mám druhou verzi, jak vidíte, jak se o sebe leší, těším se už na tento štít, a to už je na 30. level. Jinak, jak jsem řekl, můžete si vzít příklad tuhle čapičku. Nebo tuhle čapičku, jak to je jedno. Moc to neovlivňuje. Pak tady máte barvy, můžete si ho zadarmo, vidíte? Takhle, nebo zeleným si udělat. Modrým. Vidíte, točka, jsem vám chtěl ukázat například tohle. Tak ono otočím pána. Vidíte, jak jsou tu krásné barvy. A to jsou už o hodně větší levely, koukněme se na tohle, nebo tady v bílé jsou velice populární. Tohle je taky pěkná. My si spokojíme s barvou zelenou, jak vidíte, hlava ne, tady můžete si koupit bradku, takhle. Vidíte, můžete svého muže, svého válečníka vyzdobit fousem, kdybyste chtěli. A podobné, a stejně je to vlastně u Sasu, když změním. Tady vlastně je ten, jak bych to řekl, styl nějaký, nebo zbraň, koukněte se, rychle dám mu ten meč. Tak vidíte, u sekerníka se to změnilo i u pána Sasu, taky to je to dobré, že to nemusíte kam proklikávat stále. Jinak můžete mi dokonce i si koupit takhle ten plášť na 30. úrovni za 5000, hodně lidí ho mají a rádi ho mají. To je zatím všechno a já se pustím do bitvy. Team Deathmatch, a dáme tady Team Deathmatch. Conquest, dobývání, to mi velice baví. Kdybyste si náhodou tu hru koupili a hráli byste ji, tak vás upozorňuji na jednu věc. Dám zase Viking, že první budete mít otevřený tohoto Variora, pak budete mít otevřený pak Šampiona, pak Lukostřelce a teprve na určitém levelu, musím na 5. nebo na 6. se vám otevře první vaše klasa, kterou si budete moci upravit podle sebe. Tak já vám ukážu například Lukostřelce jen tak. Jak vidíte, zase prohráváme. A jsem mrtvej. Jak jsem chtěl ukázat, že Lukostřelba je tady docela dost dobrá. Na té vlastně nekonečné šípu, nevystřelíte tolik šípu, musíte být více rozumní, protože vám to rychle ubývá stamina, nebo vidíte to dole nad zeleným, tedy dech bych mohl říct, vaše výdrž. Jinak opravdu lukostřel tady je docela silný, ale velice vyvážený, vidíte, začíná se vám klepat. Vidíte vždycky. Vždycky chcete napnout, ale za chvilku. Teď mi právě zabijou, jestli mi zjistí na mě. Ne? Vidíte, už nemám výdrž, tak musím natáhnout pozvolna.
A mám problém. Tak mu pomůžu. Musím je dostat. A je to špatné. Musím se bránit. Bráním se levým tlačítkem. Takhle se vždycky levým tlačítkem a musím říct, když chci nahoru, tak musím bránit se nahoře, tak myší, krucinál. Když do strany, tak trošku uhnout takhle do strany nebo takhle dole. Je to brání, je to velice dobré, není to automatické, proto radši používáme štít, nebo já radši používám štít, protože jako bránění zbraní to je velice docela složité, takhle vidíte, musíte vždycky uhnout takhle levým tlačítkem a dát to směru, kdybyste jako chtěli, doprava, doleva, nahoru, znáte to. Tak jo, tak zkusím využít situace. Takhle se skryju. Lukostřelec opravdu má větší význam, teprve když se dobývají Conquest, než takhle při Team Deathmatchi. Že vám tady běhají hodně panáčci nebo nepřátelé. Ne úplně dobře, vidíte, zase jsem ho netrefil. Krucinál, jen tak. Tak pojď tady další. Dneska nemám nějaký šťastný den. Dobře, 71 jardů, no to se ani nedivím, že tak. Jak vidíte, tak docela. Znovu. Dobře, znovu jsem mu dal. A tam stačí ho se ho také dotknout. A když ho někdo zabije, tak dostáváte okamžitě asistenci a další věci. I když se vyléčí, tak je to prostě, zase si to pamatuje, když někoho prostě už jednou picnete a zemře klidně za 10 minut, tak máte asistenci, i kdyby se vyléčil. Doufám, že jsem to nevzal do svého. Dobře, finish, dokončil jsem ho, hejzlíka. Musím ho koukat se, aby tady nikdo na mě za mnou nepřiběh. Asistence, víte, jsem si zase zapsal. Teď běžím daleko, abych vypadal, že tam nejsem a jdu si vyléčit. Op. Ale mi budou vědět, protože hrám za třetí osobou, tak oni mě vidí. Nebo ne? Asi ne, jak to vypadá. Tak doufám, že mě neuvidí. Tady to je hodně nebezpečné, taková skrývání. Ale, jak si říká, hrdinu je plná Valhala a teď jsem to ne... Teď si myslím, že jsem ho vykryl, ale nevím. Jinak doporučuji fakt nehrát na ruských serverech. Jak je to ještě beta, tak je to občas vidět, že lidi hodně podvádějí. Teď jsem si vzal svého vytvořeného. Vidíte, se léčí. Vidíte, dokončím ho, tady chvilku zůstanu a seberu si ty. Vidíte, a mám všechny své házecí oštěpy. Krucinál! Jižko, oči, já jsem měl házicí ty! Přece já jsem neměl k svůj sekiru. To je nevýhoda, když si člověk zapomene, že sekira jako sekira, jenomže s tím rozdílem, že je házicí. Jak jste viděli, i házicí sekira se opravdu hodí, když se vám někdo takhle obvazuje a nevíte, kolik mu času zbývá. To prostě vezmete a hodíte po něm sekiru. Tohle nemusíte vůbec mít natažený. Ho zvednu, přítele. A teď ho budu krýti. Jasně, můžu si říct jiný štít. A myslím, že tohle můj tenhle je lepší a já si jdu takhle zabandážovat. Ale hra už skončila. Nepříjemná to situace. Dostali jsme už po druhé na prdel. Ale měl jsem aspoň 3 killy. Jo, to je taková menší arena. Tady tohle jenom může to jako arena nebo na Team Deathmatch. Tady si nezahraje ten Conquest, tedy dobývání. Hodně malinkatá. Některé, oni tyhle mapy fakt nejsou moc velké, abych řekl pravdu. To u Viking, tady si můžete
tady můžete vidět kostřelbu. Tady tento pán, šampion, s ním moc neumím hrát, s obou ruční tady Sekiro, to mi moc nejde, to radši nebudu ani vůbec ukazovat, ale mohl bych vám ukázat teď zase s mečem. Krucinál. Co si děláš ze mě legraci, vidíte? Tohle já nechápu. Já vlastně dám štít, vím, že by měl narazit do štítu, ale prostě přes mě projde. To vůbec nechápu, kde udělám chybu, nebo je tak dobrý, to vůbec. To mi trošku sere. No, vidíte, právě mi to uházeli štím. Ne, a vidíte, jak nás tady kosí úplně? Tak ty jsou fakt dobrý. To nemá chybu jako, ty jsou hodně dobrý. Jo, aha, já mám zase házet, kurva, noha už. Krucinát. No fakt, já tyhle arény neumím hrát. Mě už vždycky vyhýbám, že mě nikdy nebavili, tak jako každý útočí na každýho. Vidíte? A vidíte, a nic. A jo. To je fajzlu. Říkám, nemám rád tuhle mapu. Fakt je nemám rád. Je to vidět, že taky vůbec normálně mám už 2, 3, 4 kily. Už jsem se rozehrál, se musím pokoupit, ale ne takhle. Vůbec je zvláštní. Pustý. Právě jsem zavěl vlastního hráče. Krucina, teď jsem... No jo, 2-1, to většinou nikdo nemá šanci. Nejhorší na tom, že když mají obou ruční sekiry, tak musíte se dostat pěkně na tělo, ale úplně jako prohráváme, úplně nehezky. Úplně fakt nehezky prohráváme. Dobře. Tady. Dobře, teď aspoň začínáme spolupracovat. To já vůbec nechápu, že já nemůžu trefit, on mě může trefit. No, tak teď mě zabil házecí sekirkou. Super. A jo. Asi se budu hold muset držet proudu. 6x mrtvej a žádné zabití. Super. Tak no, to se bude koukat dobře. Hop, a což? Ne, každý spadnul. A jo, já chci vyskočit tu. Fakt tohle mapa mi žere. Sere. Žere, sere. No, super. Dobře, instantní kill. Jeho chyba. Má dobrý štít už. Dobře, další instantní kill. Haha. Tak se už musím. Dobře, přijímá hlava. Teď jsem se trošku naštval a už to jde. 3 killy. Aha, zabil mi, že... Hahaha, dobře ti tak. Jdi do hajzlu, ty hajzle. Vidíte? Tak ten jestli nemá cheaty, nebo nechci tady řvát, ale tak mu asi ho budu řvát. To je zajímavý stejnak. Jak on můžeme projít tohle obranou? Že mi dá dolů, to je pěkná hodina.
Vidíte? A já mám tam štít, to nemůže mi projít. No to vypadá, že asi jsme narazili, asi nevím. Nehraju to tak dlouho, abych mohl umluvit ti. A tady říkat, co do podvádí, ale vím, že tohle je fakt divný už. Dobře, tak spoď ty. Jo, dobře, první údaj. Aspoň, že něco. Vidíte, tady prostě člověk nemá ani šanci se obvázat. No, vidí. Jo, tohle ne, to bylo v pořádku, to se občas stává. Nebo mi často se stává, že už jsem tam u něho a on mi tam hodí svůj zbraň. A já jsem vzal blbě. Dobře ti tak, hajzle. Ty máme... On mi po mně házel. Ty krásu, já jsem blbec. Já jsem to viděl, že se rozpřáhne. Krucinál. Sekerník. Op. Tak si dáme ještě jednu mapičku a pak se s vámi se rozloučím. Nikoho se netrefil. Krucinál dozad, pěkně mi to vzal. Ale pěkně jsem tam vběhnul takhle, no. Pěkně jsem si to otočil. Já mám sekeru, mám velice rád. On je trošku pomalejší než meč, no. Trošku znatelně už, a... ale za to má větší útok a má takový super, super útoček. Zemři! A už nemám tu staminu, výdrž, ale rozehráli jsme se teď, právě jsme se rozehráli, teď nemám ví. Dobře. Jiškovič, jo, teď jsem si splnil úkol. Dík, že mě tady obvážeš, příteli, a můžem jít na to. No a co? Já ho chci zabít, ne! Já jsem byl nepozorný a to se trestá. Já jsem druhej? Tak to je dobrý, jako tady jsem jako brečel. 8 zabití, 12 úmrtí a 2 asistence. Dobře, headshot! Asistence. Tak tohle se nepochopil, jakým se dokázal povést nás takhle zabít. Teď úplně na tomhle plácku. Tak dáme další bitvu, jo, tohle mám rád, tak je arenka nebo na Team Deathmatch, jinak na Conquest to tady nebude. No, bitvu. Jasně, dám si zase vikingy, nebo nemusíte se bát. No, Green Walls. Tak jen vypadají. Mohl bych dobře, jak vám ukážu jednoho už předvoleného šampiona. Už se neřeklo. Ten má házecí nože. Vidíte? Žíky. Deathmatch. Kdom! Tak jo, jdeme zabít všechny, když nám to řekla ta paní. Paní určitě to ví, co vy. Ví, co říct. Jo, to je ten. Dobře. Umři. Krucinál! Tak to zabolelo. Tak vám ještě ukážu jednoho, ale jsem zase už třetí. Super. Dobře, dám ještě šampiona, aby se neřeklo.
Dánu si házecí nožičky. Ty kráso. Tyhle hajzly s pláštěma, fakt už bych řekl, že na nic nebudu tady nadávat, dám si ještě jednu mapu v klidu, pokusím se tady pořádně s vámi zabojovat, abyste to viděli. A hurá! A jdem na to. Ta sekera, jak si úplně odrazila. Tady. Dobře. Další mrtvé, další. Jo, ten... Odin. Nevím, proč jsme to trošku začala sekat. Ježkovi oči. Přímo do nohy mi to dal. Fucking server. Sekerník, zkusíme teď toho s mečem. Dobře. Teď ty házecí sekery, ty jsou hustý, jak všichni házejí. Dobře! Javelin po nás chce házet, dobro. Pojďte k nám, jde nás hodně. No to si já ze mě prdel. Fakt že jo. A zabil mi tím javelinem. Ty krásu, tak některý fakt začíná nechápat, jak mi nám můžou zabíjet s tou sekirou, když mám takový štít. Já vím, že ten štít mi nekryje celé tělo, jasně, ale tak. Ty kráso, to je smůla. I have a sekerník. Škoda, že se začnu budu hádat ještě o kompech. Top. Dobře. Jdi s tím kopím do hajzlu. Ty vole, kam to míří, to bych chtěl vidět. Já tam kopí a kopí meč. A dostanu z toho ten záchvat. Typicky. Dobře. Tak to byl dobrý úder. Dobře. A 15. rank. Dobře. Zvedneme ho. To je hajzl. Dobře, to já se musím radši obházat. Ale. Hop, zvedej se, příteli. Já tady mám prd a život a nic. Super, zabil mě vlastní. O, a jsem mrtvej. Skvělý. Tak dáme. Teď s mečem, frajírka. Poběhnu. Jo, měl jsem 4 sekery, to byl dobrý. Co já ze mě prdel? Už mi to začíná pěkně štvát tady. Tyhle. Cože? Teď mi nikdo nezabil, není tam ani jméno. To se já ze mě jako legraci už. Což mi to fakt začíná štvát. Tak na amerických serverech a na ruských nehrajte. Doporučuju na britských a na německých. To už mi začíná fakt štvát.
Tam na takový blbosti jsem fakt nikdy nenarazil. Aby mi nikdo zabil bez jména, aby mi všichni pořád procházeli přes štít. Jo, a najednou mi někdo střelil dozad. Už tam žádný lukostřelce nemáme. No. První rána nechápu, nech tak prošla přes ten můj štít. A druhá byla moje chyba, že jsem se odkryl. Kolik ještě? 70 jsem se... Tak za chvilku dojedu a pak se s vámi rozloučím a tenhle server zahodím. Z mých oblíbených. Ale to je jediná aspoň dobrá věc, že tady se dá hrát takhle po ránu. To je ten americký server. Dobře. Tak proč ne? Zabil jsem dva. A taky teď jednoho bez jména. No co to je za blbost, to už já fakt nechápu. Tak to ti bylo taky zajímavý. Nikoho jsem se nedotk. A to je jedno. Já to nebudu řešit, tady je to fakt divné. Aspoň mám 6 zabitých a 11 smrt. 11krát jsem zemřel, aspoň že něco. Do hajzlu, do po mě střílí! Tak ubyl bych na dvorku. Sorry, kámo. Já se jdu obvázat radši. Ta krev tady jak už mizí. To je moje házející sekerka. Super. Cože? On se jako otočí a dá mi šlehu? Tak jo, tak. Ty, možná bych se ten manuál mohl přečíst. To je vtip. A já už chci hrát. Jasně. Tak jasně. Tak takhle. Co by si chcípnul? Ty kráso! Tak to byla chybička. Tak jak jen dokážu se posunout a hodit? My to zkusíme. Hop, ještě jednu, ještě já chci ještě zabít aspoň dvakrát, třikrát. Cože dva? Proč ne? Tak jsem jich zabil dva. Zabil jsem dokonce dva, no. Doufám, že se vám to líbilo, jestli jo, tak mi dejte palec nahoru, odběr a napište mi svůj komentář. Tak jo, tak nikdy na viděnou a naslyšenou. Tady XRDS, ahojky!